Ahoj děti, probíráme stranu označenou R1 a jsme u třetího cvičení. Zadání. Ano, přečti sloupce, budeme číst sloupce slabik s novým písmenem, na to se připravíme pomocí motýla. Takže motýla do pusy, R, a letíme a říkáme slabiku. Ra. Re. Ro. Ru. Ry. Změna kytičky. Rý. Ro. Rů. Rá. Ré. Výborně, prošli jsme slabiky a teď si je přečteme tady po sloupečkách. Tak jste připraveni? Čteme nahlas a všichni. Ry. Ra. Ré. Ru. Druhý sloupeček. Ro. Re. Ru. Ra. Poslední sloupeček. Re. Ru. Ré. Ro. Výborně, jde vám to. Tak prosím, nyní si přerušte video, přečtěte a vrátíte se, ještě budeme tyto slabiky procvičovat. Držím vám palce. Tak, přečteno, natrénováno. Tak bude to ubíhat. Ry. Ra. Ré. Ru. Ro. Re. Ru. Ra. Re. Ru. Ré. Ro. A nyní si procvičíme také probrané slabiky. Tak pozor, budu vybírat. Ka. Za. Ša. Změna. Re. De. Ke. Do. Ro. Zo. Šu. Ku. Ru. Ni. Di. Ki. Pozor, změna. Pozor na kytičku.
Ra. Za. Da. Še. Ke. Ze. Ro. Zo. Šo. Šu. Ru. Ku. Zi. Ki. Ri. Podrobně jsme si připomněli slabiky i ty probrané a vrátíme se ke cvičení. Ano, ještě se podíváme na slabiky napsané malým písmem. Nyní budeme číst, ano, pořádku. Ri, ro, re. Ra, re, ru. Ré, rů, ré. Ru, rá, ro. Výborně. Já si myslím, že jsme si velice, ale velice důkladně slabiky procvičili a zopakovali.